Střední průmyslová škola elektrotechnická v Užlabině má pro výuku nově k dispozici stavebnice LEGO Mindstorms. Žáci naší školy si díky ní mohou sestavit a naprogramovat jednoduché roboty, zajímavé stroje a různá vozítka schopná samostatného pohybu a interakce s okolím. Modely je možné ovládat na dálku pomocí Bluetooth nebo jejich automatickou činnost naprogramovat. Vznikne tak například robot, který může hledat cestu v bludišti nebo sledovat nakreslenou čáru. Program můžeme sestavit v jednoduchém grafickém prostředí, ale také ve vývojovém prostředí LabVIEW nebo ve známém programovacím jazyce C. Díky tomu najdou stavebnice LEGO Mindstorms ve výuce zajímavé uplatnění, například v předmětech programování nebo řídící aplikace. Pro zájemce bude mimo jiné otevřen také kroužek robotiky, kde si budou moci podle svého zájmu sami vyzkoušet, co všechno lze s takovou stavebnicí dokázat.